Dělení číslem 3, strana 16, cvičení 3. Přečteme si zadání. Jakým způsobem vypočítáme, kolik předmětů měl Jan? Správnou možnost označte křížkem. Přečteme si první výrok. Pepa měl 15 pastelek. Jan jich měl o 3 méně. O 3 méně. Co znamená odčítat 15 minus 3 rovná se 12? Vyberu. Co mohu říct o Janovi? Jan měl. 12 pastelek. Další řádek. Iveta měla 9 sešitů, Jan jich měl třikrát méně. Co znamená třikrát méně? Dělit. Dělit třemi, vybírám tento příklad, 9 děleno třemi rovná se 3. Co mohu říci o Janovi? Jan měl 3 sešity. Táňa. měla 21 knih, Jan jich měl třikrát méně. Třikrát méně. Opět dělím třemi. 21 děleno třemi rovná se 7 a o Janovi pravím, že Jan měl 7 knih. Rychle zkontroluji řešení, je to správně a ještě si slovní úlohy trochu procvičím. Eliška ořezala 12 pastelek. Kristýna ořezala třikrát méně pastelek než Eliška. Kolik pastelek ořezala Kristýna? Tak, třikrát méně, krát méně, vybírám sdělení, 12 děleno třemi rovná se čtyři, Kristýna ořezala čtyři pastelky. Jedeme dál. Robin vypočítal 18 příkladů. Milan vypočítal o tři příklady méně než Robin. Kolik příkladů vypočítal Milan? o tři příklady méně, vybírám z odčítání minus 3, 18 minus 3 rovná se 15. Kolik příkladů vypočítal Milan? Milan vypočítal 15 příkladů. Dan narýsoval 9 úseček. Miloš narýsoval o 3 úsečky méně než Dan. Kolik úseček narýsoval Miloš? Opět je zde o 3 méně. Vybírám z odčítání, ale tentokrát 9 minus 3 vybírám na řádku B, rovná se 6, Miloš narýsoval 6 úseček. Matěj natrhal 30 kg meruněk, Denis natrhal 3x méně kg meruněk než Matěj. Kolik kg meruněk natrhal Denis? Důležité 3x méně, vybírám sdělení třemi, 30 děleno třemi rovná se 10. Denis natrhal 10 kg meruněk. Kamilovi je 27 let. Edovi je o 3 roky méně než Kamilovi. Kolik let je Edovi? O 3 méně, odčítáme, 27 minus 3 rovná se 24. Edovi je 24 let. A poslední, Johanka měla 24 korun. Anetka měla třikrát méně korun než Johanka. Kolik korun měla Anetka? Třikrát méně. Krát méně, 24, děleno třemi rovná se 8. Kolik korun měla Anetka? Anetka měla 8 korun. Máme to správně? Máme. Takže se vrátíme sen, ale nejdříve udělejte toto cvičení a třeba si procvičujte dál slovní úlohy.